Další grubrovská tematika je time management, první publikace v roce 1990, osobní informační systém, dříve než se proslavil time management například ve Spojených státech. Na začátku 90. let nakladatelství Adek Grada si nechalo Davida Grubera napsat publikaci ke svým diářovým systémům ADK Grada. Samozřejmě nemohli si dovolit zakladatelé tématiky obejít. A pak už je zde série z prestižního nakladatelství Management Press Praha. První vydání. Tohle to je třetí vydání, ale druhé vypadá stejně jako třetí. Malá publikace Time Management 5. generace v 6 krocích a konečně aktuální na trhu čtvrté vydání Time Management finální generace. Existují i publikace v anglickém jazyce, e-knihy, audioknihy a podobně.